tady už se pracuje na přístřešku na dřevo. Člověk neví, co dřív. No, zdravím vás z lesa opět. Mám rozpracováno. Je standard, že říkám, jak je tady krásně. Je tady krásně. Akorát dneska ráno byla mlha, když jsem vyjížděl. Píšou, že má být sluníčko celý den, ale nějak se ty mlze nechce nahoru nebo dolů. A vyrazil jsem dneska v pátek, protože dřevorubci už v pátek asi nechtějí makat a lidi jsou v práci. Takže ještě nemůžou, ale koukám tamhle, co si nadělali dřeva. Ty tady teda museli být hodně dlouho. No za chvilku mi to tady vyčistějí, že mi sem potáhne ze všech stran. A vody je hodně. Voda zase přibyla. Ale mlhavo je, že není kloudně vidět. No, ta břízka tam, ta se mi líbí, kurňa, no, ale je to za potopem. Ta je pěkná, rovná. No, uvidíme. Tady mám pověšené rukavice. Sice budou vyuzený, ale budou pěkně vyschlý. Na to hýnkem. Celý den jsou tu v teple a udí se. No, tamhle dolů jsem dal kládu na zpevnění. K tomu jsem ty kulány chytil řádně, ještě za to natluču dva kolíky nebo tři, aby ta kláda nešla dozadu. A koupil jsem byli jsme s mamkou v Globusu, podívat se, doplnit zásoby do mrazáku a do lednice. A měli tam, viděl jsem tam plachty za 56 korun, to nebude snad ani 80, to bude nějaká 40 gramáž. Tak jsem koupil dvě, asi za 60 korun jedna, 59, 90. No a dám je tu na tuhle tu stěnu a teprve potom to zaházím tím roštím. Uvidím, jak to bude viditelný, jestli to bude hodně křičet do okolí, tak to zahážu roštím a jestli to bude normální, taková ta příjemná zelená lesní, tak to nechám tak, jak to je.
Takže je 4:45. Tak to tu opouštím opět. Zas mažu domů. Takže dneska přibyla zadní stěna a tamhle ten přístřešek na dřevo. Dal jsem na to ten igelit z plachty. V čem byla plachta zabalená, tak jsem ten igelit rozříz a účel světí prostředky. Sice igelit do lesa nepatří, no ale tahle ta střecha, to je v podstatě taky igelit a zadní stěna taky igelit a nosí to do lesa kde kdo. Takže nebude, i když bude pršet, tak tady mezi těma dřevama jsou mezery, takže by to propršelo, musel bych na to hledat mech někde, ale toho tady je sporadicky, ten tady skoro není vůbec. Když se podívám kolem, tak tady mech neexistuje, takže nevím, co bych na to hodil, takže ten igelit je asi tak nejrychlejší a nejúčelnější a dřevo pěkně zůstane v suchu. No, dneska už tady nechám i sedačku takhle a ten plech uvidím, zatím se nic neděje, jestli tady někdo byl, tak nic nevzal, no a snad až příště přijdu, tak to tady bude všechno. Tak jo, dneska bylo pěkně, ještě stále svítí sluníčko, ale už je hodně nízko. Už je tam len. A teplo bylo asi tak 3 až 4 nad nulou, takže kosa nebyla. Tak se mějte s vámi, nebo tak se mějte dobře. A loučím se s vámi a zase zítra nebo pozítří, má by teďka 3 nebo 4 dny svítit sluníčko, tak bych toho mohl využít. Tak čau.